jsou držáčky, něco takový za to přivázal. Jo. Jo, jo. A i když teďka to asi hodně tak... 2009. Jak vlastně Lapiduk, já? Ne, Lapiduk jsem já, ty jsi ten Kovář. Pak to je tak, že tam je takový velký datový tok. Tak a kde jsme? Kde jsme? Kde jsme? Jdeme na nástup? Jdem? Pojďme. 17. Co? 18. Jo, jo, jo. To bude masakr. To bude dobré. Tak bude následovat nyní ukázka bitvy o páleniců. Kališky, kališky, letadlům přímo dané? A čelem divákům, o řadu. Zase se mnou na na ploše letiště v místku Bahně vítáme Viskomunní ústav Valašského letectva, který nám předvede posléze bitvu o Páleniců v Poličné. Protože jsme v zvláštní době, tak vidíte, že chtěl jsem skoro říci, že chovanci, ale výzkumníci nastoupili s ochrannými prostředky a bude následovat první dávka vakcíny. Jedná se o vakcínu, kterou jsme vyvinuli samozřejmě v našem výzkumném ústavu a podobně jako všechny ostatní používané vakcíny na tu potvoru COVID. I naše vakcína má velice vysokou účinnost, není to nějakých 85%, ani 96%, ani 99%. Naše vakcína má účinnost 174%, protože z velké části chrání i model daného výzkumníka. Počkej, ještě ostatní. Tak počkáme, až zdravotní bratr. Takže k vakcinaci připravit, šup tam s ním. Já jsem si na vakcinu. Bude následovat hymna výzkumného ústavu Valašského letectva, proto prosím zde přítomné pány, aby smekli a ostatní, aby zaujali důstojný postoj. Piloti, jedna partia, Valašské luky, jsou naša holčina, my jsme piloti, chlapci jako ví, a náš náčelník, jsou akademik, létáme, padáme, všetci s věsilem, není pro nás na luce větší mrdelec, aktiváta se chudňák, naša tajná zbraň. Tak a vidíte, že výzkumný ústav od letoška sebou vozí i pracovníka pohřební služby, protože co kdyby náhodou vakcína nezabrala. Jsme za císaře pána, jeho rodinu, nebo jiní za jiného potentátu. Na potemělém nebi nad Evropou se objevuje nová strašná zbraň.
motorem výstatečního vařiče, který každý den startuje z nebi. Jestli si najít nějakého jiného pilota, mohli ho dát počuň. Zákopany všetkých armád je možné vidět úhor, zbukné súboje techniky. Potkají a rozhodli se, že jsou nepřátelé a hájají se a to nebí jak na cestě. Rozpoutalo se strašné peklo. Zatímco v ostatních kůtech Evropy se piloti bílu za těch svojich velitelů, v samém srdci Evropy se odehrály nejtvrdší souboje všech proti všem a nejcennější váleční kozy. Váš plus Livovici spálení to do blíka v količné. Dňa německé letadla s piloty stíženými takým abstrákem se rozhodnou zautočit ze vzduchu na bublíkovou párenicu okolní švestkový sám. Začíná rále. Kilometru a výbuchy bom se rozvětají po celé Poličnej. Na zemi vybuchují sudisko naše hoří pečky z vypálených slivovicí. Strašný obraz a totalicky. Horší jak šáp. Od druhé strany přilétají aeroplány nepřátel ve snaze zachránit na panelu pálenici, co bydí pro seba. Každý chce opoštovat, každý se chce napít. Nastala strašná mě. Výpady z vybuchnutých sudů přepáleného krasu stýkají z nebi a spolu se smrdem z benzínu motoru vytvářejí smrtonosný plyn pro zůstalé piloty. Přestává být jasné, rozpoutává se tvrdý boj, každý proti každému, boj o kořist najcennější, Slivovici. Výpady z hodící pálenice a trefenej zenku rovně ústů a věcej stýkají z nebi, které je plné aeroplánu. V očách pilotů se zachvíli dvojplošníci, čtyřplošníci, trojplošníci, šestiplošníci. To je ukrutný, každý by chtěl štartovat pro sebe. Z některých aeroplánů už nepadají bomby, ale šavle a někdy aj piloti. Někteří si zkoušeli mávat kolakem od duchy.
představil, že vymysleli padák, padaly na držky a cinky rozházané pod stromami v sadě, později posloužili dobře při přepání trnej do kvart. Rozkřápané aeroplány padají z nebe a pro ani neposlouchají zůstále pokusy piloty ještě něco uřít. Za chvíli je po všem. Boj s alkoholem celý svět prohrál. Jeden další, ti uhráli remízu. A tých dat na památku těchto ogarů pilotů a hrdinů válí se na Valašsku z Livovica, která ze všech nepřátel dělá přátelé hezčí svět a tež zjemňuje pilotáž. Čest památce všem, kteří po boji ze Slivovicu padli, nebo ještě padnu z oškeřenou čuňu, ale v kamarádském oběti. Tuto rekonstrukci řekli pro vás připravili badatelé, historici, notorici z výzkumného ústavu Valašského letectva. Tak přátelé, tak jak to po každém boji má být, výzkumníci si podávají ruce a tak by to mělo být po každé válce. Vidíte, že vakcína opravdu zabrala, pouze 34% letadel bylo zničeno.